Co s tím? Mám totiž plán. Balonem vás vezmem ke hvězdám a vedle ní dám celý svět. Pokaždé znovu naposled. Ty se ptáš, co ti dám víc, a nechceš plátno, jen pár skic. Radši širák než hotel Ritz. Posun nevýšku katedrál, jen tanec, vrchů žádný. Vynkněte to na druhou stranu, nemám všechny utečou na kolotoče.